A porfigelito. Ráno. Odbíjí třetí. Jsem v igelitu tohoto světa. Hledám tužku, piju mléko se šlehačkou a ještě si k tomu dávám polévkovou lžíci marmelády. Dívám se Kristovi do očí, kterého kdosi namaloval v léčebně. Vytahuje mne. Jsem v igelitu, šustí, píšu scénář pro další hru, budí mne. Sundávám záclony z okna a házím je do vany, aby se odmočila všechna špína. Co tam sedí? Je ráno. Všichni spí. Mají sen. A nebo tělo na tělo a bradavka na bradavku spojení, slyším je. Zvoní mi v uších. Další píseň, kterou možná právě teď někdo skládá na klavír. Otvírám okno a vzduch sem vznáší dech. Podobá se srdci. Včera mi ho na chvíli vyrvali kapačkama. Když přišel zase ten můj milovaný záchvat a pak ticho, ticho, ticho. Dívám se na Petku. Je v ní voda. Napiju se. Asi v ní ty protékáš mnou a stávám se tebou. Škytám, naliju si tě do sklenice. Rozbiju sklo. Umět si tak podřezat žíly, aby to bylo moře. A rozlilo se po koberci a čvachtalo. A moje bosé nohy by se proměnily v ploutve. Umět si tak podřezat žíly. Rozbiju si tě, sklenice, průzračná jako domov. Chiméro moje, milovná. Venku je slyšet smích, radost, opilost, na nebe vzetí, ale než usnou a probudí se. Přeju jim tyhle chvíle. Chvíle ničeho. Jsem v igelitu. A chtěla bych být sochou. Oplískanou vychřicí všech citů. Jenže nemůžu skamenět, když piju tu vodu. Jenže
Nemůžu. Nemůžu skamenět. Když piju tu vodu. Kde jsi ty? A može šumí. Može šumí mi hlavě jako slova miluji tě. Na pořád. Miluji tě na pořád. A záclony ve vaně se koupou. A je jim dobře. Jim dobře, holkám už umudlaným vlezu si k ním a voda mě obaluje jako igelit, co mám kolem sebe, bublina a v ní vřez armen a čokoláda, co nesmím, obarvím si vlasy, abych byla jiná bez tebe. Ty, lásko, hačkovaná, zrádku na svíci, ornamente, zapálí mi a vosk teče a moje duše ne a ne zvoskovatě. Domové. A on se na mě dívá. Kdo si ho kdysi namaloval v léčebně a on se na mě dívá. Jakoby věděl, že jsem na konci. Trhám igelit. Trhám igelit. A jdu. Je noc. A na splavu zpívá Viktorka. Ave amor.